Můj táta mi vždy vyprávěl o tom, že když mu bylo tak 19, byli s kámošima v hospodě. Potom, co šli dom brutálně nachcaní, si řekli, že budou přeskakovat zaparkovaná auta. Už jenom to je blbej nápad. To je nejlepší nápad, co si můžeš říct, když jsi ožralej. Tak šli po sídlišti a jak skákali přes ty auta, tak kámoš mýho táty skočil na auto a rozbil mu čelní sklo. To bych čekal prostě. No ty vole, to je nejhorší. Jenom přejdeš a už to může hrupnout celý. Samozřejmě si toho někdo všiml a zavolal poldy. Policajti je uviděli, jeli za nima a oni se rozutekli a zrovna si vybrali mýho tátu. To je nejhorší, to schytáš ty, zrovna. který za to nemůžeš, vole, a zdrháš taky, tak ty policajti si vyberou tebe. Jo, no, tak asi to rupl, vole. Toho nejtlustšího, vole, po něm, vole, toho chytnu. No, a začali ho nahánět po sídlišti mezi panelákama v policejní feldě. V autě. Táta jim utíkal, ale potom mu vypadly klíče z kapsy a říkal, jestli se pro ně vrátí, anebo na ně sere. Kámo, to je nejhorší, když ti něco vypadne, potom už tě dohledají, že jo? Třeba kdyby ti vypadla občanka. No jasně. Toho nemusíme honit. Ty klíče, vole, tak se domů bez nich nedostaneš, No, že? nakonec se rozhodli je vzít, ale to už byli poldové u něho a chytili ho. Takže on se tam vrátil na místo činu. Měl z toho jen zápis do trestního rejstříku a doma počuni. Doufám, že se dostanu do videa a zdravím tebe a tvého hosta. Čau, šotouši. To je šotouš. Tam píše týpek, co se jmenuje Šotouš ze Statlu a má tam tramvaj. To jsou takový ti lidi, co milují tramvaje nebo vlaky. Jako až moc milujou někdy. Znáš taky od toho týpka z Anglie, jak má to GoPro, jak si točíte do obličeje, jede vlak a jo! Ne, na co to čumíš, vole? Tak to bylo virální na netu.